Tak stačí 2 prostě lokaty, aby se jděl tu směnu. Tak, na tu, která byla nestudená, ty cítíš, zda je teplejší než super. Jo. Máme díru. Já nemám nůžky. Je tam. Sponzor, halo. Kolumbus. Přijede. Máme další. Co to někdo? Přišel ten Pavel už s tou svojí. Ještě ne, ale už je připravená. Mám hejš. To bude ta největší od těch. Jo, jsem to nany. Jak to zatím zacpaný? To je za palivo. Jar. A tu dál 95. Vůbec. Se nám to celý rozmočí zatím. Ano. Tak, kamkoliv. Připravte se, pozor, jdeme na to. To je moc nádherka. No, vaše lodi moc nejezdí, moje jela výrazně líp. Ale Co potápí? no jo, jak Ale přijdi nahoru na tráve. Moje loď pořád jede, vy jste se smáli mé lodi a nakonec jezdí nahoru. Moje bude pod ní. To se taky posunuje. Co tam má to? Čím to je, že ta loď jede? Vojto velký. Já nevím, jestli chci teďka vyjadřovat ten pocit, co mám teďka. Nemůžeš se ve Vile rozhodnout pro jednoho z chlapců, že? Řekni mi něco o tom, co teď odešel. Myslíš o tom prvním, druhým nebo o tom třetím? O tom víkendovým, prosím. Ano, ten víkendový. No. Budu Emo, protože se nemůžu rozhodnout. Oni tady stojí, tu nemusím vůbec poslouchat. Lepší zůstanou. Vyvila tohle tady, jo. Mé pocity jsou velice smíšené. Jste vyvolení. Já jsem vyvolená už od mala. Mě vyvolili. Jak se řekne Šimon korejsky? Jak se řekne Šimon korejsky? Šiman. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ní myslivec, péro na klobouku. Ejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. Pokloň se! Ty se máš pokoj, ty jsi byl spodný hlas, ty jsi... Děkuji. Ale prosím tě roušku. Já jistě nemám. Ale tak proč když se No, jako kvůli prasičí chřipce, že jo? Ona prostě tady za chvíli všichni umřou na prasičí chřipku, ale já přežiju, protože budu mít roušku. Koukej se nám jenom taky 3 drsy, jako víš, na obličí. Ano, to je velmi hezké. Dávej. Skvěle. Ty přežiješ jako jediný. No ještě tušák má. Jo,